Čus bus, tak jsme tu zase a máme tu takovej, dále by se říct, replay, který jsem nazval Pohoda, klídek a tabáček. Od našeho snad již pravidelného, častého dodávatele replayu LS555, který skéde s i3, tak se podíváme, jak se mu bude dařit. Máme tu nedělní, no pro mě skoro nedělní ráno, ale už máme po 11. hodině, takže ráno určitě ne. V celku krásný matchmaking, jen 3 devítky a jinak téměř na topu, takže to by nemělo mít problém. Ale jak známe, slavné RNG to dokáže potrápit a nasrat leckoho. My se tady mačkají, jak, nechci říkat jak co, ale vypadá to tak. No i si docela frká, no následně za to byl potrestaný. Teď nevím, jestli Ela chtěl dorazit nepřátelskou hevinu, anebo jestli chtěl zachránit svoji IS, aby ho netrefili. Tak či tak, v obou případech, jak dorážka, tak ho i vykryl. Takže dobrý tah. Ale tak na ostříno, že tady se budu bitkařit. Delší dobu se tady budu bitkařit. Já teď si teda nevím, jestli ten jak Tiger má topový gun nebo štokový. Ale jako střílet hečka, no zrovna s jak Tigerem, který když má topový gun, tak má hodně slušný. Mně přijde docela vtipný teda jako. Jsem to trochu nepochopil. Ale pokud tam má teda štokový gun, tak bych ho i chápal, ale ten jeho štokový gun je taky desítkový gun, takže ono to je vlastně jako i tak vtipný, jakože střílí hejčka, když nemůže probít, protože jak Tiger by neměl mít problém probíjet v podstatě cokoliv. Já jsem sice nazval tento replay Pohoda, klídek a tabáček, ale jak to tak odstupem času pozoruju, tak ono to zase takový pohoda a klídek tabáček není. Spíš to vypadá jakože na docela pevný a silný nervy tady. Že toto je vždycky o nervy tady ta mapa a jako tato strana. No kliká, že tu není víc artem, protože pak by to bylo ještě horší. Ta jedna tady stačí, dost bohatě. No, mohlo se tady asi trochu nechat to domířit, jo, jako. On by ti nikam neujel s tím HTCčkem, je tak takovej šnek, ale budíš. No, už máme pěkný damage 2600. To je velice, velice pěkné. Akorát teda teďko jako ta střela asi zase letěla jako nevím kam. Tam jako na takovou vzdálenost, takovou krátkou vzdálenost, aby ta střela ho přeletěla. Možná tam bylo malinké zhoupnutí, ale jako mě osobně by to hodně nasralo teda.
To bylo nějakých 10 metrů snad a ta střela prostě ho přeletěla, jo. Jako úžasný. No nic, jdeme dál. No asi byl překvapený teďko nepřítel, protože snažil se zdrhnout, ale jak se mu to nevyšlo. No, T54 si troufala. Ale asi názorně vysvětlil, že takhle to nejde. Že tohle se si prostě dovolovat nesmí. A to je 29, jako tady střílí héčka, no, tak jako. Nevím, jestli to má smysl. Protože ty héčka z Dinga. Ostatně, já se pro něj nahoulám, takže jako ty héčka tady moc nemají smysl. To snad jenom kdyby byl na dorážku, kdyby měl nějakých 100 HPček, tak by se to mohlo vyplatit, tak by se to snad i vyplatilo, to už by mělo smysl, ale tady má ještě polovinu HPček a střílet hečka prostě, když mu dá za 30 až 40, to jako, to fakt nemá smysl. No, jako teď jsem teda čekal, když mu ta desítka psala, jestli mu ho nechá. To jsem si řekl, jestli tam desítka pojede a dá ho a že ten borsíko se mi a nebude mít, ale udělal to chytře, nechal let Elase prvního a borsík měl tu smůlu, že ho ještě dingnul, takže jako GG. Pěkná bitva, nakonec pohoda, klídek a tabáček. Podíváme se na výsledky, Mko. No a já se s vámi loučím na příště, zase někdy. Nazdar.